Vítejte v Polsku, jsme na světových hrách, na olympiádě na olympijských sportu a za chvíli začne slavnostní zahájení. Pojďte se na něj podívat očima českého týmu. Jsme v útrobách stadionu, kde se schází celý svět, no a my Češi u toho nemůžeme chybět. Čekáme už přes 2 hodiny a Poláci se nám začínají trošičku nudit. U Čechů ale nuda rozhodně nehrozí. Šéf české mise Martin Doktor. Martine, dá se srovnat zahájení světových her a zahájení olympijských her? A myslím, že minimálně v tom, co zatím zažíváme, to znamená v čekání 100%. A zase sportovci se tady jako skvěle bavějí, trošku je to smělý, ne? Já si myslím, že je dobrý, že tady je to relativně docela velký prostor a není tady tolik lidí. Kdybychom tady stáli a čekali takhle, tak to by bylo asi horší, no. Tady mají možnost hrát flašku a podobně. Paleta sportu je tady opravdu široká. Pojďte se na to sami podívat. Co jsi za sport? Po tvoje plavání. Kolečkový brusle. Kolečkový brusle. Lezení. Plavání. Floatwemy. Kolečkové bruslení. Sasa. Letecký sporty. A koho tady máme dál? To je konec. Ostatní sportovci totiž teprve dorazí. Jdeme na to, snad to zvládnem. Všichni se došli na záchod, nevidím žádný problém. Byl to skvělý zážitek, ale ty schody jsou hrozně dlouhý. Je to tady, světové hry 2017 začaly, sledujte naše videa. Byl to krásný zážitek a my věříme, že během 10 dní vám přineseme ty nejlepší zprávy z českého týmu. Buďte s náma.